Takže čau lidi, tady je H5 a vítám vás u Let's Play z hry. No, to nebude Let's Play, to je jen soutěž ze hry Shakes and Fidget a chtěl bych jsem uspořádat soutěž o postavu jménem Kupquel 99. Je v cechu Bohemia Battle. Tak. Ten, kdo tu postavu vyhraje, tak tomu bych i docela doporučoval v tom cechu zůstat, protože jsme všechny bitvy a tak vyhráli kromě jedné. Houbičky budu teďka šetřit, proto kdo to vyhraje. Vím, že je to malý level, ale pro ti, co si tady chtějí expit ty levely, tak jakože dobré. A je to i sice var, ale taky dobré. Varové nejsou hrozní, jsou dobří. No, kašu. V podzemku, aha, já jsem vlastně nedokončil zrcadlo, to nebudu rušit. V cechu, co to pláca. V podzemku má pocit obludu, piráta temnovouse a ještě jakéhosi. V pátém podzemku, ale teď nevím koho. Má dvě latné věci, které si pak můžete nějak nahradit. Je to tahleta chromatická chromovaná helma a mapa pokladu plných slibů. Jsou to jenom opravdu ty dvě lamné věci, jinak ještě tohle docela jakože na prd štěstí 295, ale tyhle ty věci už se dají. Zas tak hrozné nejsou. Lítý má bohužel 2. Možná, že by jsem to i to jedno disko. No. Kopíme si tohle a nic nám zatím nepadlo. Takže ten, kdo chce postavu, za prvé musí dát like na video, za druhé odebírat a za třetí do komentu musí napsat chci postavu S, takže S15. A vlastně pak vylosuju a ten, kdo bude vylosovaný, ten vyhraje tuhleto postavu v světě 15. No, to tady je to i napsané komu v podzemku. Ne, tak počkat, tak v tom případě tam mám králíčka takového. Ty já ani nevím. To nevadí. Věci. No, vidíte, normální věci přes 100, kromě štítu. A ještě, vím, že je to trošičku pozdě, ale chtěl bych vám popřát hezké prázdniny všem. Ať se krásně užijete a ať se nenudíte. A hlavně, ať to co nejméně ubíhá a nemusíme do školy. To je vše masné. Já se tady ještě podívám. To je všechno. Aha. Nevím, jaký jsem byl 58. 100. Jak to jsem měl ještě to jsem měl užák. To jsem nečekal ani. Takže podrobnosti jste se dozvěděli. A já vám teda opravdu přeju hezké prázdniny. A ať se nerudíte, takže čus.